Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 28. 21. 10. 36. 16. 39. 43, 22, 56, 44, 37, 79, 57, 75, 46, 66, 41, 62, 31 a číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 9, 4, 6, 0 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.